Tereza Veverková chodí jednou za dva týdny do večerní školy. Nevzdělává sebe, ale pomáhá druhým, a to dospělým lidem s mentálním postižením. Tyto večerní lekce jsou jediné svého druhu v Brně. Právě s jejich chodem pomáhají i studenti Masarykovy univerzity. Mojí motivací bylo vyzkoušet se, jaké to je pracovat, jaké to je vzdělávat osoby s mentálním postižením, konkrétně dospělé jedince. A zároveň jsem si vyzkoušela celý ten proces tvorby materiálu, jak komunikovat s těmi lidmi. A ještě vlastně takovým bonusem příjemným bylo, že jsem si splněla praxi. Vyučování staví na nasyčování scének, které mají účastníci poté sami předvést a situace tímto způsobem vyhodnotit i v reálném životě. Studující se tak naučí zavolat pomoc nebo řešit kritické životní situace. Naši účastníci se nachází ve věku zhruba 30 až 50 let. To znamená, že jejich rodiče už sami mají třeba své osobní nebo zdravotní problémy a je potřeba, aby se dospělá osoba s poruchou intelektu o sebe uměla v maximální možné míře samostatně postarat. Ale když jsme v té čekárně, tak počkáme, až si pro nás ta sestřička přijde a pozve nás k panu doktorovi. Večerní škola také nabízí velmi individuální přístup. Celkem 12 účastníkům se dobrovolně věnuje okolo 10 studentů. Pomocí online kurzů si mohou studenti opakovat probraná témata i doma. Celý akademický rok pak uzavřou představením své práce akademické obci a veřejnosti. Pro Muni TV Nikola Panská a Natálie Kováčová.